Tento díl filmových novinek vznikl za podpory následujících partnerů. Děkujeme. It's time for them to pay. Sponzorem pořadu je Mafie 3. This city belongs to me. Právě vychází na PC, Xbox One a PlayStation 4. Máš při hraní hlad? Představujeme kvalitní pizzu Buitoni z Toskánska. Sponzorem pořadu je La Pizzeria a Picolinis. Vítejte u aktuálního přehledu informací ze světa filmu. Pohodlně se usaďte, filmové novinky právě začínají. Televize Relax uvádí magazín Filmové novinky. Dnes se dozvíte o novém příjezdu starého Orient Expressu. Nalákáme vás do kin na přicházející inkarnaci profesora Langdona. Informujeme o příchodu Warcraftu na DVD a na závěr zrecenzujeme sirotčinec slečny Peregrinové pro podivné děti. Dlouhých 5 let jsme si museli počkat na další film s kapitánem Jackem Sparrowem. Upřímně prozatím mohu říct, že tenhle trailer mě zatím od toho filmu spíše odrazuje. Mrtvé piráty jsme měli už v jedničce. Následně jsme měli 2 díly s Davy Jonesem a jeho rybí posádkou a prozatím posledním počinem byl díl Na konci světa, kde jsme měli Černovouse a Fontánu mládí. Co ale bude obsahem chystaného dílu, to opravdu netušíme. Zatím jsme se dočkali pouze zombifikovaných pirátů, kteří budou po našem Jackovi chtít bůh ví co. Příští rok se v kinech objeví desítky pokračování a mezi ta nejočekávanější patří jistě návrat adamantiového X-mena. Co přesně o něm víme? Třetí solovka s Wolverinem právě dostala jméno Logan a přenese nás do roku 2024. Jejímu hrdinovi v ní začne selhávat léčící faktor. Rozlučka Hugha Jackmana se slavnou rolí tak bude nejen krvavá, ale i pořádně depresivní. Film má totiž stejně jako Deadpool rating R. A ze starých známých se nám dokonce vrátí i Patrick Stewart jakožto Profesor X. Legendární detektivka od Agáty Christie ožila v letech 2001 a 2010 v televizi. Její nejslavnější adaptace ale vznikla už v roce 1974. Do vraždy v pájném Orient Expressu se tehdy zapletli Sean Connery, Ingrid Bergman, Lauren Bacall nebo Michael York. Nedávné oznámení, že Kenneth Branagh natočí novou verzi slavného příběhu, se tudíž neobešlo bez vnazení na podobně našlápnuté obsazení. Hned z kraje bylo ve hře především jméno Angeliny Jolie. Té se ale nakonec nedočkáme. Na stříbrném plátně se ale i tak sejdou Johnny Depp, Michael Fair, Daisy Ridley a další. Ačkoliv Angry Birds vydělali 346 milionů dolarů, tak Hollywood se rozhodl, že je lepší zadaptovat i nějakou další zábavnou mobilní hru, jakožto třeba Fruit Ninja. Ano, jedna z nejstahovanějších mobilních her poslední doby se dočká filmové verze. Postará se o ní Trip Vincent, producent San Andreas nebo Cesty do středu země a správně tušíte, že půjde o dobrodružnou komedii pro celou rodinu. Zbytek redakce se těší na to, až jednou udělají film na takové klasiky jako třeba Rozpuč mravenca a nebo Pixel Dungeon. We practice this 100 times. Give it to me. We're gonna come in again. My name is David Gant.
I always felt I was destined for a life of adventure. David je obyčejný chlapík, takový čulda bychom snad i mohli říci. Nemá ženu, pouze kolegyni Kelly, se kterou tu a tam flirtuje. Jeho zaměstnání, převoz velkých sum peněz, se může zdát nudné, dokud se toho jiný čulda, říkejme mu Steve, nerozhodne využít. Má chuť vyloupit banku, v čemž mu právě David pomůže. Byť se to může zdát nemožné, podaří se jim to a okamžitě začnou peníze všude rozhazovat. Jenže to je jasné vodítko pro policii. Jak to tedy celé dopadne? Zelionáři přišli do našich kin už 13. října. You load up a truck. I'm not dead. And you drive away. Options. Tell me about the threat. None as inferno. Byla tu šifra mistra Leonarda, Andělé a démoni a nyní tu máme Inferno. Tom Hanks v roli chytrého profesora Roberta Langdona dostává již po třetí za úkol vyřešit nemožné. Langdon se probudil v italské nemocnici a na nic si nepamatuje, zvlášť když mu ukážou záběry z bezpečnostních kamer. Údajně ukradl slavnou Danteho masku, o čemž on samozřejmě nemá žádné tušení. Bude se muset zakousnout a ve společnosti jedné doktorky tuto záhadu i nějak vyřešit. Inferno mělo premiéru 13. října. Professor, you are having visions, aren't you? The people behind this would do anything to protect the truth. Malý hoch Louis Drax se na první pohled může zdát jako obyčejný kluk. Jako zázrakem přežije pád, jenž by za normálních okolností nikdo nepřežil. Je v kómatu, ale žije. Do případu pádu se připojí psycholog Alan Pascal, který by měl odhalit podrobnosti. Bohužel se okolo případu začne utahovat pomyslná smyčka, jež nedá Pascalovi spát. Objevují se totiž věci, u kterých je těžko rozhodnout, co je pravda a co výplodek fantazie. Devátý život Louise Draxe bude v kinech od 20. října. Před pár lety se do kin dostal v celku dobrý akčňák Jack Reacher Poslední výstřel. Jack Reacher je takový ten ostrý a zlobivý chlapák, který je dobrý vyšetřovatel, ale bere pouze ty případy, jenž ho něčím upoutají. Tentokrát je jeho velitelka obviněna ze špionáže, což je divné, protože doteď měla čistý rejstřík jako sníh. Reacher jí chce pomoci a to se samozřejmě někomu nebude líbit. Komu? To můžete zjistit od 20. října ve vašich kinech. Second, you're gonna be wearing these cuffs on your way to prison. Zdař Bůh. Jsem Jarek Ostravský a narodil jsem se jako druhé děcko Havíkovi. Tož toto je Jarek Ostravský a on má nějaký ten problém v osobním životě. Zachránil cipské kamarády, ženské se od něj nemůžou odlepit, média mu nedají spát, no a on je z toho, no prostě není ve své kuži. Je to všecko také no jiné. Možná kdyby stále fáral jako typický havíř, šlo by to lépe, no uvidíme. Nová komedia Ostrava Kostravský je v biografu od 20. října. Jarek je fakt zavalený. Letíme za pazy do Pattaje. Tuhle Liliputři ale myslí, že se jede modlit do Meky. Netuší, že jsme ho přihlásili na zápas Liliputu v thaiboxu. Vypadá to, že Francouzi se chtějí svést na úspěchu filmové série Pařba ve Vegas. Přicházejí totiž s vlastním podobným filmem Pařba v Pattaji. Zápletka je jednoduchá. Franky a Krimo jsou kamarádi, kteří již nechtějí žít nudný život ve městě a proto se rozhodnou, že se vydají do vyhlášené prosluněné destinace v thajské Pattaji. Jenže, jak to tak bývá, v těchto situacích nic není tak růžové, jak se zdá. Jak tenhle výlet dopadne, zjistíte od 26.10. na DVD. Your father was the bravest man I've ever seen. Jako další tu máme dávku sci-fi v podobě nového dne nezávislosti. Od prvního útoku mimozemštěnů uplynula již pěkná řádka let. Lidstvo se mezi tím zdokonalilo ve své technologii a i ve svých obranných systémech. Zkrátka si mysleli, že jsou připraveni, když se nepřítel vrátí. Jenže to byl omyl. Mimozemštěni totiž také nezaháleli a vrátili se s větší lodí a ve větších počtech. Znovu se tedy ocitáme v akčním boji lidstva s emzáky.
Film nemá o velkolepé digitální efekty nouzy a jedná se tedy o výbornou popcornovou podívanou, která do našich přehrávačů dorazí už 26. 10. Opět změníme žánr a přesuneme se do fantasy. Warcraft byl asi neočekávanějším filmem tohoto roku. Nyní se ho dočkáme i na DVD a Blu-ray. Azeroth je království, kterému vládne moudře král Vryn a chrání mírumilovnou civilizaci. Oproti tomu, Draenor je domovem dvou znepřátelených ras orků. Jejich život je permanentní boj. Jediné, co je spojí, je nezastavitelná nákaza. Jsou tedy nuceni projít portálem do jiného světa, aby přežili. Tím světem je samozřejmě Azeroth a začíná tedy válka mezi lidmi a orky. Film vychází na DVD a Blu-ray 21. října. Jak to nastartujeme? Hele, vypadni ven a hlídej, anebo si fakt ukradni něco svýho. Proč mě pánbůh trestá takovýmhle blbem, jako seš ty? A nakonec tu máme českou komedii, která se po dlouhé době opravdu povedla. Dvojníci je komedie, kde svou hlavní roli, tedy vlastně dvojroli, stvárnil Ondřej Sokol. Na jedné straně hraje učitele, který má své zásady, dům, rodinu a vůbec nezkouší nic nového. Má takzvaně své jisté. Na straně druhé je zlodějček, který má tak trochu problém s místním bosem, protože spackal nějakou tu prácičku. Co se stane, když se tito dva prohodí, to zjistíte již od 19.10. na DVD. Kam jdeš? Teď bydlíš tady. Jaký drobný kam? Jo, no to bych hrozně potřeboval, prosím vás. Já jsem přijel z Kostelce. Tak se posaď. Nikam neodcházejte, již za malý moment vás totiž přivítá Jason Bourne. Sirotčinec slečny Peregrinové pro podivné děti. Pod tímto zvláštním názvem vyšel u nás před 4 lety velmi povedený román Ronsoma Rixe. Díky krásnému světu plnému nadpřirozených sil uchvátil čtenáře po celém světě. Na to navázala další dvě úspěšná pokračování. Sirotčinec je tak povedenou a celosvětově úspěšnou knihou. A to až tak, že si ji všiml i Tim Burton. Tento ostřílený režisér se rozhodl ujmout přetvoření tohoto velmi povedeného světa a převést je na stříbrné plátno. Svět nadpřirozených dětí může hned evokovat snahu o vytvoření nové série podobné Harry Potterovi. Opak je ale pravdou. Film si stejně jako kniha jede ve zcela vlastních a samostatných kolejích. Najdeme zde spoustu originálních příběhových prvků. Navíc je celý svět jednodušší. Jeho mechanika není tak naivní, ale více originální. Příběh začíná prvotním zklamáním našeho hlavního hrdiny Jacka. Ten vyrostl na podivných historkách, které mu vypravoval jeho dědeček před spaním. Historky vyprávěly o kamarádech s nadpřirozenými schopnostmi a příšerách, které chodili v noci. Svět dospělých mu ale tuto víru sebral. Po velmi podivné smrti jeho dědečka tomu ale začíná znovu věřit. I když jeho psychiatrička se jí snaží z jeho fantazí vyléčit. Zcela triviální příběhový obrat se tu Rixovi povedl. Je důležitou součástí Jackova příběhu. Temná atmosféra Burtonových filmů se tu projevuje jen decentně. Je tak vidět zacílení na mladší diváky. Svět působí učesaným a spíše pozitivně naladěným tónem. Většinu prvků z filmů jsme tu totiž již měli. Někomu může Sirotčinec připomínat školu profesora Xaviera, kříženou s potrovským světem. Největší devizou je zde určitě herecké obsazení. Samuel L. Jackson jako arcipadův baron je skvělým protikladem hodného taťky Chrise O'Dowda. Jacka si zahrál Asa Butterfield, i přes svůj věk je ostřílená dětská hvězda. Zahrál si již v Enderově hře a v Hugovi a jeho velkém příběhu. Hrál tak tedy v řadě úspěšných dětských filmech a Sirotčinec slečny Peregrinové pro podivné děti nebude výjimkou. Nezbývá, než se těšit na další filmové pokračování a doufat, že knižní sága bude mít další skvělé díly. 5 hvězdiček.
Ačkoliv se původní trilogie s Jasonem Bournem zdála být uzavřená a plnohodnotně měl nastoupit Jeremy Renner, co by Aaron Cross, Matt Damon se ale vrátil a s ním i režisér Paul Greengrass. Vznikl tedy Jason Bourne a fandové thrillerů z tohoto univerza se mohou ve většině případů jásat. Kdo je tedy Jason Bourne? Co kutí CIA? Samé otázky, samé otazníky. Člověk by si řekl, že klid v Bournově duši už musel nastat vzhledem k tomu, kolik lidí muselo být odstraněno. Sám Bourne si to nejspíše myslí a proto nevyčnívá, vydělává si díky pěstným soubojům a přežívá. Stará známá Nikki má ale stále tendence CIA zničit a k tomu potřebuje Bournovu pomoc. Ten zprvu nechce, ale správně položené bolestivé fráze Dureu v hlavě tohoto stroje na zabíjení znovu rozsvítí. Bylo by to i vyšlo, kdyby CIA Nikki nesledovala. Jistě chápete, na co tím narážím. Ve výsledku tu tedy máme naštvaného a raněného Bourna, který se rozhodne CIA opětovně udeřit na Solar a doufat, že bude mít konečně pokoj. Jednodušší to bude mít v tom smyslu, že sama CIA se ho chce zbavit. Tudíž cesty těchto nepřátel se nebudou dlouho hledat. Kdo ale vyhraje, toť otázka. Otázka akce, logiky a zabíjení. V tom se původní trilogie mohla pyšnit titulem Famózní thriller. Nový Jason Bourne nicméně trochu postrádá potřebné propojení mezi zmíněnými body a ve výsledku tu máme ne zcela dobře zavázanou botasku. Není zavázána špatně, ale potřebovala by trošku utáhnout. Samotný Bourne navíc není hlavní rolí filmu, není to příběh o něm. Bourne je v tomto díle spíše loutkou jiných loutkařů, přestože se jeví jako hlavní hrdina. Něco obdobného jsme měli možnost vidět i u restartu série Šílený Max s Tomem Hardym, kde mi jeho nevýraznost vadila. To samé naštěstí o Jasonu Bournovi říci nemohu. Nemůžu tím pádem také souhlasit s jinými lidmi, kteří byli naštváni už jen z toho důvodu, že se Jason Bourne vůbec natočil. On totiž sám Bourne jakoby ani nechce, aby se to dělo znova, ale je zkrátka donucen, což mi přišlo jako zajímavý tak od tvůrců. Nebudeme se ale hádat, každý máme jiný názor. Film jako takový je dobrý. První polovinu dvouhodinové stopáže jsem dokonce přemýšlel o udělení 5 hvězdiček. Protože scéna z Řecka byla fantasticky zpracovaná. Svižná kamera, akce, komparzisti, masová demonstrace. Vše působilo velmi autenticky a já byl v kině v sedačce zaražený, jak jenom to šlo. Druhá půlka mi ale bohužel přišla trošku utahná a zdlouhavá. Samé přesouvání se ze státu do státu. Příběh je takový, jaký je a akce naštěstí celou dobu neopadá. 2 hodinky uplynou jako voda. Suma sumárum, nového Bourna chválím. Nějaké chybky samozřejmě má a perfektnosti původních dílů se jen tak nedodrásá. Každopádně se ale jedná o velmi dobrý akční thriller, u něhož se nebudete nudit. Za mě 4 hvězdičky. Mým upotřebením. Protože jsme už dlouho nepopřáli hercům a herečkám k narozeninám, tak jsme tu s výběrem několika oslavenců, kteří se narodili na podzim. První z podzimního výběru oslavenců je herečka a moderátorka, kterou spousta lidí bude znát ze seriálu Ulice jakožto Digi nebo Dagmar Stránskou či z filmu Líbáš jako Bůh, kde si zahrála Nur Spivonkovou. Ano, je řeč o Michaele Mauerové. Jako moderátorku ji pak můžete znát z pořadu Letadlo a Hit. Michaela je také maminkou dvojčat Jozívka a Magdalenky. Já to cítím. Tak, prosím. Takové zvláštní schopnosti bys snad měla lépe využívat. No jo, dvojku. I shall be the heart of our kingdom with gardens of exquisite and matchless beauty. Heaven shall be here. Are you a believer in order? Order? Kate Winslet, tak se jmenuje herečka a zpěvačka, která stvárnila Janine v Divergenci a Rezistenci, nebo Junu Hoffman ve snímku Steve Jobs. Kate začátkem října oslavila krásné 40. narozeniny a musíme poznamenat, že na svůj věk rozhodně nevypadá. Od roku 2008 se pyšní Oscarem za roli ve filmu Předčítač. Why me? I watched her in my garden. I was curious.
I know. Can you take my car, sweetie? Dalším oslavencem je konečně také muž. Zac Efron, kterého známe už od roku 2000 z Disney Channel Original Movie. Přesněji jakožto miláčka všech teenagerek Troje Boltona z muzikálu ze střední. No, holky, teď popravdě, která jste nechtěla být na místě Vanessa Hudgens jakožto Gabrielle Montez. Dále Zacharyho známe z broadwayského muzikálu Herb Spray nebo z filmů Znovu 17 či New Year's Eve. Působí také jako zpěvák, tanečník a i příležitostný model. Tento všestranný mladík letos oslaví 28. narozeniny. No kde seš, já tady čekám půl hodiny. Jako velbloud z té školy. Já nevím, velký herecký kamarád Vojty Kotka, výborný mladý herec, komik a tak trochu i režisér a scenárista. To všechno je Jiří Mádl, kterého známe z mnoha českých komedií, jako jsou Rafťáci, Jak se krotí krokodýly či Snowboardáci. Začínal jako mladičký herec v mládežnických divadlech a v Jihočeském divadle. Po gymnáziu krátce studoval psychologii na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy, odkud chtěl přijít na FAMU. Ani to se ale nezdařilo a tak absolvoval UJAK. Jiří letos oslaví 29. narozeniny. Ten taxikář má ksicht jak ten kretén fyzikář. It's very expensive. Pretty woman. A jako poslední oslavující zmíníme ženu. 48. narozeniny slaví herečka, kterou si asi každý zamiloval a pamatuje si ze snímku Pretty Woman, díky kterému se během noci stala tou nejžádanější herečkou Hollywoodu. Ano, dámy a pánové, řeč je o Julie Roberts, stvárnitelce Vivienne. Zahrála si také i Maggie ve snímku Nevěsta na útěku nebo Mirandu ze Svátku matek. Mezi natáčením je také maminkou na plný úvazek a vychovává 3 krásné děti. Všem zmíněným i nezmíněným podzimním oslavencům přejeme vše nejlepší a doufáme, že brzy uvidíme v nějakém novém filmu, který vám s radostí zrecenzujeme, a nebo vás alespoň pozveme do kina. Pro dnešek už se s vámi bohužel budeme muset rozloučit, ale nebojte, již za 14 dní tady budeme nazpátek. A v mezičase můžete sledovat i naše facebookové stránky. Loučí se s vámi Filmové novinky. Time for them to pay. Sponzorem pořadu je Mafie 3. This city belongs to me. Právě vychází na PC, Xbox One a PlayStation 4. Máš při hraní hlad? Představujeme kvalitní pizzu Buitoni z Toskánska. Sponzorem pořadu je La Pizzeria a Piccolinis.